Ani dnes v informační hodině nebudou chybět VIP zprávy. Jsem ráda, že se díváte. Dobrý večer. Už od roku 2008 probíhá v pražské motolské nemocnici rozsáhlá rekonstrukce dětského pavilonu. Malým pacientům a novinářům budou nová dětská oddělení představena příští týden. My vás tam ale vezmeme už teď. Skupina Vohnout se na hudebním poli pohybuje už 15 let. A protože je to věk, kdy každý dostane občanský průkaz, Vohnouti se rozhodli, že i sama skupina by měla dospět. Trička s divokými potisky tak pánové vyměnili za obleky a začali hovořit distingovaně. Tanečnice Libuška Vojtková moc dobře ví, že právě povolání tanečnice je velmi nejisté. Proto začala myslet na zadní vrátka a našla si novou práci. Adam Kraus se pomalu, ale jistě začleňuje mezi uznávané divadelní režiséry. V představení Prší se hlavních rolí ujali Karel Roden, Marian Roden a Adamova matka Jana Krausová. Jak to tedy je v tomto pracovně rodinném týmu s rčením, že maminka a režisér mají vždycky pravdu? Kolumbijská zpěvačka Shakira jede své světové turné. Zatím poslední zastávkou pro ní byla Paříž. Zpěvačka, která je známá svým latinskoamerickým temperamentem, své fanoušky nikdy nesklame. Modelka Alena Šeredová a italský brankář Gianluigi Buffon si dnes po 6 letech společného soužití řekli své ano. Romantický svatební obřad česko-italského páru proběhl v Bazilice svatého Petra a Pavla na pražském Vyšehradě.